V Pardubicích je přesně 222 úplných stanovišť, kde lidé mohou recyklovat sklo, papír i plasty. Podle mě jsou Pardubáci úspěšní vytřídění odpadů, svědčí o to meziroční čísla, protože meziročně stoupá množství vytříděného skla a plastů. Bohužel nám stagnuje množství separovaného papíru. Je to z toho důvodu, že většinou ty sociálně slabí občané nám vybírají ty zajímavě, komerčně zajímavé druhy papíru, to znamená, noviny a časopisy a sami je odezdávají nebo respektive nechávají si zaplatit v jednotlivých výkupnách. Do oběhu obyvatelé Pardubice ročně vrátí přes 4 000 tun druhotných suroven ve formě tříděného odpadu. Třídíte odpad? No třídíme ovšem. A, co konkrétně? No, tak se má třídit sklo a tak dále. Všechno. No tam jsou na parkovišti kontejnery, tam to dáváme. Papír, sklo a takový. A myslíte si, že to je dobrý třídit odpad? Určitě je to dobrý, protože by byl všude bordel, že jo? A ještě se ty odpady zpracují dál. Důslednější separace by ještě ušetřila nejen životní prostředí, ale i městskou kasu. V roce 2012 město Pardubice vynaložilo přes 14 milionů korun na separaci všech komodit odpadů v Pardubicích. Kromě žlutých kontejnerů na plasty a nápojové kartony jsou v Pardubicích dispozici i zelené kontejnery pro odkládání skla, modré pro papír a nově také červené na drobný elektroodpad a kontejnery na textil. Jsme internetovka.cz.